zvedna příštěho roce. Takovou instalátor. A to vyrábíme. Dobré odpoledne. Vítáme vás na zahájení výstavy Zuzany Šklíbové a Tomáša Ročka. Vítám tady oba dva umělce. Výstava nese název 152 097 700. Chvíle pro demokracii, ne? Za to. A je to výstava, která jako obvykle probíhá v hovorné galerii celé. Kam se záhy přesuneme, abych představil několika slovy Zuzanu a Tomáše. Zuzana je studuje režii a dramaturgii na DAMU v Praze. Momentálně je z období přechodovém, kdy nastupuje na magisterské studium. Tomáš pracuje v Českém rozhlase, je kulturní a umělec, básník. Momentálně v Ústí nad Labem probíhá další jeho výstava. Je autorem audioknih, audiopovídek a dalších nějakých zvukových instalací a zvukových projektů. A se Zuzanou spolupracují na téhle výstavě poprvé, pokud se nepletu? Nebo jsme ještě, já jsem ještě Milošův student. Bejvalej. A poprvé jsme se Zuzkou něco dělali na akci, kterou organizoval Miloš právě, a to bylo v Plasy. Dva roky. Dva nebo tři roky, Tak a vlastně pro tu výstavu, kterou dneska zahajujeme, připravili, jak to sami nazvali, esej o světle. Vlastně už ten název 152 milionů 97 700 je název, který odpovídá vlastně vzdálenosti v kilometrech země od slunce v době, kdy tu výstavu vlastně připravovali. To bylo tuším 4. července, to je ta hlavní činnost, kdy pořizovanou trávili v Opavě několik, vlastně celý den, a spolu s dalšími spolupracovníky pořizovali několika hodinové záznamy cesty světla městem. My když jsme se o tom už bavili na začátku, když jsme tu výstavu začali připravovat, tak jsme měli nějak jasno, že ta výstava bude o světle, bude připravena místně specificky pro Opavu. Bavili jsme se vlastně koukali jsme se hodně doma, dívali jsme se, kudy vlastně to světlo, jako sluneční světlo, putuje tím městem. Vytipovávali jsme některé konkrétní místa, vlastně ve kterých, které mohly být zajímavé pro tu cestu toho světla. A ten den toho 4. července, kdy tady vlastně Tomáš se Zuzanou přijeli a výstavu připravovali, tak ten den je vybraný proto, že to je den Aphelia, kdy je vlastně země od slunce nejvzdálenější v roce. A to, co nás na tom vlastně zajímalo, je, že najednou jsme svědkem toho, jak se ten zdroj světla vlastně, nebo země se od zdroje světla vlastně vzdaluje a najednou se přibližuje. Odehraje se to vlastně jednou takhle jako že vlastně 4. července docházelo k tomu hraničnímu momentu v té vzdálenosti toho světla nebo toho slunce od země. Já si myslím, že asi víc ještě můžeme říct v galerii Cela, kde ještě proběhne taková drobná akce, performance umělců, a možná ještě jenom k té instalaci, která je tady za námi, to je vlastně autorský kompilát textů, který sestavovala Zuzana s Tomášem během příprav té výstavy. Vlastně všechno se to, ty texty odkazují ke slunci, ať už to jsou jako historické, filozofické reference, anebo nějaké poetické, autorské nějaké úvahy a tak. Takže taková pozvánka k té výstavě, která je celá, a myslím, že
Možná by bylo dobré říct, že tím program dnešního večera nebude končit a po vernisaži a setkání v galerii celá půjdeme do Matičního domu, kde nás čeká další vernisaž a koncert, taková performance. Takže se nerozutečte. A tam potom bude další občerstvení. Potlesk.